Sčítání 2021 uvádí návod, jak vyplnit listinný sčítací formulář. Formulář je společný pro celou domácnost, tedy pro všechny, kdo spolu bydlí. Nejdříve vyplňte údaje o bytu, následně o každém členu domácnosti. Abychom se všichni sečetli na jedničku, je třeba se držet několika jednoduchých zásad. Všechny informace uvádějte podle stavu, který platil o půlnoci z pátku 26. na sobotu 27. března. Odpovědi pište výhradně černou nebo modrou propiskou. Používejte velká tiskací písmena podle vzoru ve formuláři. Pište přesně do bílých polí. Do každého pole pište jen jeden znak, včetně háčků a čárek. U dlouhých odpovědí použijte zkratku. Tam, kde je na výběr z více položek, správnou odpověď označte křížkem. Křížkujte vždy jen jednu možnost, jestliže není uvedeno jinak. Uděláte-li chybu, pole zaškrtejte a správnou odpověď napište vedle. Podíváme se na otázky, u kterých by mohly nastat nejasnosti. Někdo může váhat, jak správně odpovědět na otázku A1, kde bydlíte. Uveďte prosím místo, kde skutečně žijete. Nemusí se shodovat s adresou trvalého bydliště v dokladech. Pokud žijete v zahraničí, přejděte dle pokynů z otázky A1 rovnou na otázku A10. Nyní si upřesníme otázku A10, uveďte všechny osoby, které bydlí společně v tomto bytě nebo obydlí k 26. březnu. Doporučujeme uvést nejprve sebe, pak další dospělé a následně děti. Číslování osob prosím v následujících otázkách zachovejte. Pokud se některá z osob již sečetla online, označte ji křížkem. Část dotazníku s podrobnými údaji za tuto osobu již nevyplňujte. Jestliže se po 26. březnu změnil počet osob ve vaší domácnosti, například se vám narodilo miminko, v seznamu ho už neuvádějte. Možná si nejste jistí, co se rozumí otázkou A11. Hospodaří všechny osoby uvedené v bodě A10 společně? Společným hospodařením se rozumí sdílení nákladů, zejména na jídlo nebo na provoz domácnosti. Typická rodina hospodaří zpravidla společně. Pokud hospodaříte společně, označte ano a přejděte rovnou na bod A13. Někomu nemusí být jasné, jak správně vyplnit otázku A13. Uveďte vztahy mezi všemi osobami uvedenými v bodě A10. Zachovejte čísla osob z předchozího seznamu. Například osoba 2 je tatínek. Pro osobu 1, maminku, je manželem. Osoba 3, holčička, je pro osobu 1 a osobu 2 dcerou. Po otázce A13 pokračujte vyplněním částí formuláře s podrobnými údaji za osoby, které se nesečetly online. V otázce B3 uvádějte údaje z platného českého osobního dokladu. Nebo stačí rodné číslo. Možná budete potřebovat poradit s vyplněním otázky B11. Do jaké z následujících skupin patříte? Je nezbytné vyplnit B11A i B11B. V B11A vyberete pouze jednu z možností, která je pro vás hlavní. Například pracující student uvede jako svůj hlavní status student. Jelikož si přivydělává, v otázce B11B zakřížkuje ano. Zbytek formuláře pak vyplňují pouze pracující osoby anebo žáci, studenti a učni. Někteří jistě váhají, jak vyplnit otázku B12. Uveďte odvětví ekonomické činnosti vašeho zaměstnavatele nebo předmětu vašeho podnikání. Nezáleží zde tolik na náplni vaší práce, ale na odvětví, ve kterém působíte. Pokud jste například kuchařem, ale vaším zaměstnavatelem je automobilka, napište zde 29. Výroba motorových vozidel. Seznam všech odvětví je na poslední straně formuláře. V otázce B13 zapíšete své zaměstnání, například kuchař. Pracující studenti mohou přemýšlet, jak vyplnit otázky B14, B15 a B16 o dojížďce. Je nezbytné odpovídat z hlediska adresy práce, nikoli v školy. A je to. Pro více informací navštivte web sčítání.cz a bude-li třeba, klidně nás kontaktujte. Bezpečně, online, raz, dva.